A já jsem si vybral úplně jinou zbraně, to zase hodilo tady tu, no to je výtečný. Ale tam má někdo zase strašlivě snajpí. Experiment. Tady je ještě hlavně půlka těch trosek, ať jsou průhledný, tak nejsou prostě průstřelný, víš co? Nevím co. Půlku těch, no ne, prostě půlku těch trosek. Půlku těch trosek prostě se nedá prostřelit. Ani přes ty okna, co jsou u nich prostě. Tohle je jakože nějaký tam zastrčený kus za tím bojištěm. No jasně. To je hezky, ne? Tady je to celý hezký. Jsem měl takový plošince, schválně zkuse na mě dostat. A odsud je teda luxusní výhled. Zase jsem on dělal dobře, to není možný. Tak to mi teda teďkon ty ve. No Lejlu, já jsem tušil. Tak je! Who's your daddy? Dej mu. Dobře. Ty vole, já jsem zase nikoho nezabil, já jsem zase jenom mám samý asisty, to není možný prostě. Hele, je tady v té hře ještě vůbec zapnutý ten systém těch misí. Jak jsi měl takový ty 3 úkoly, jakoby. To nevím. Já mám pocit, že to úplně zmizelo. Já vím, že když se ta hra spustila, tak jsi měl vlevo dole 3 úkoly. Já jako taky nevidím, no. Na té homepage. Je to možný, no. Hele, vlevo nás obíhají. Stormtroopři teda. Jo.
Darth Vader! A perverzák, dědák. That's it. Go after the other ones. He's defeated. We got all of them. Oh, nice. Ty máš znova toho, jo, Sola. Kurva. Není nejhorší, no. Mám nejradši z nich, no, ale málo kdy za něj hraju. To tak bývá, co by si chtěl mít, to mít nemůže. Zase mám kill asista, nevadí. Didn't see that coming, huh? Ouch, huh? I got this one. Aha, dobře. Lucky shot. Don't scare me. Nothing beats a good blaster. Lejlo, vyhýluj mě! Don't let up on these guys. Don't punch up! We've got these guys. Výborně. Listen up. We must protect our heroes. No ale ty jsi nahodil přímo pod Vadera. Nejtr. They got one of our heroes. Vader, nech to! No, měl jsi to nechat. Dáme se ještě ne. No, hele, pojď dát něco jiného, tohle je takový hrozně... Mně to přijde takový jako víš, že to není jako na ostro. No ne, no, je to takový fun mod. Že jakoby je to náhoda, co dostaneš, a když prostě dostaneš toho hrdinu, tak to máš poměrně snadný, že jo. Tak ještě o to jakýho, tak počkej, jak dám něco jiného. Něco vyberte.
Ten turning point je fakt jenom na tomhletom, jo. Oni ani nejsou schopní to předělat i na jinou mapu. To je fakt, je to směšný úplně, no. Prostě ani mise, ani nic, to jsou ubožáčci malí. Fakt je to špatný, no, fakt se to nepovedlo, no. Hele, ovšem existuje Fighter Squadron bitva na tom aspoň, tak pojď na mě. Fighter Squadron. OK. Já tě nevím, že by se byl ve hře. No, už dobrý. Jaký den dáme ten pořád? Tak zítra stoprvé, čtvrtek, pátek nebo sobota? Čtvrtek, pátek nebo tak to uvidíme. Ne, čtvrtek určitě ne, to je 3. že jo? Jo, to ne, určitě. Pátek nebo sobota. Ale tak radši pátek. Ať se nikdy nezapne tady ta hra. Ať máme sobotu volnou. Jsi teda pro ten pátek, jo? No, zatím jo, tak vypadá. Hele, já tam musím pozvat toho Aliena, víš co toho Jan se jmenuje, jak dělá ty videa, tak já ho pozvu, jo? Jo. Protože já už jsem to s ním, a já mu teda napíšu pátek a myslím si, že dřív než od 9 to stejně nedáme. OK, no spíš tak od 10, jako já se chvíli musím věnovat, ale jako, protože já jí třeba týden tak prakticky nevidím, jako něm pozdě domů. Jo, no jasně. No od 10. Tak já mu to zkusím napsat, že od 10 a kdyby on nemohl, můžeme to přesunout na tu sobotu? Jo, klidně. Ale v tu sobotu bych to teda dal dřív než 10. No to jo, to bych dal třeba klidně od 6. OK. No a v obsahově, oni teďka ani žádný moc novinky nevycházejí. Já jsem všechno, co se tam objevilo, mám jako zkouknutý. Tak zkus toho tak nějak 2 body třeba chytit. No to nám je víc. A zkus to tam napsat, jo? A tu gameplay nějak ještě se rozhodneme, co tam dáme, no. OK. Samozřejmě nebudu ani zmiňovat to, že třeba mohli přidat nový stíhačky, nebo nedej bože nový modely postav, nebo nový zbraně, to ne. To ne. To teda představ si, jak strašně mrtkózní budou ty další DLCčka. No jasně, já to jsem tak rád, jsem si je nekoupil nakonec. To nezaplatil, ale o tom fakt seriózně uvažoval. Ale jako jestli tam bude fakt jenom jedna nová mapa, tak to vůbec nestojí za to. Jestli tam nejsou ani nový mise, ani nová zbraň, tak to je jako opravdu goodbye. No to ne, no. Přitom ani nebudu mít pocit, že jsem o něco přišel, to v podstatě přicházíš jenom o grafiku té mapy. No, ne, když jsem na to batoval v Jacku, že mi to trochu přiblíží ten film, ale zbytek ty ať jdou do prdele. Transport ship is evacuating the area. Engage all Imperial targets. You got him.
Čůrin. Imperial air defense is coming into range. I'm in position. We just lost the transport. Taky tam můžeme dát jakože mini recenzi na Battle of Jakku mimochodem. Jo, to můžeme klidně, no. Vím přesně, co řeknu. Behind you! Be careful! Jinak mě napadlo, že jako gameplay by se tam dalo dát normálně natočený video z té 2.0. Asi jo, no. Abychom se tam nesnažili nějak. No uvidíme, jestli do té doby už tam vlezeme oba nebo ne, ale... Enemy fighter right behind you! Tak to natočíš ty jenom. That's it, you got it. No ono to, co jsem natočil včera, by se dalo použít. Protože Mohlo tam by běhám to, v té ale- Constellation. Imperials inbound. A já si nejsem jistý, víš, jestli někdy natočím něco lepšího. Smutný. Protože ono, mě to fakt nespadlo asi půl hodiny. A zalítal jsem si, vlezl jsem tam do jedné té stanice, Lambda shuttle vle, eliminated. fakt jsem si zabojoval v té lodi. Asi Ona je no. poměrně obratná, ta Constellation, normálně se v ní ničím stíhačky. No, teď ona je jako... Ona má silný zbraně, silný motory, všechno, že jo, ona je dobrá. No, je to vyzerá ještě jednou. To samý, jo. No. All fighters. Rebel spacecraft attacking. Tohle bude mnohem horší. Before they can bring down any of Ty our imperiálové mají mnohem horší ty lodě. To prostě zase totálně unbalanced. Shake their missile box. Rebel fighter on your tail. Doing damage. Rebel cowards leaving from behind. There's a rebel fighter Ježiš, no. behind you. Critical damage. Homing missile headed your way. Když tak dlouhá je vždycky ta animace, než se ti to loži respawnete. Rebel fighter neutralized. They're trying to lock onto you.
GR-75 transport ship. Fire. Behind you, pick him off. Do prdele! I ty trapný X-Wingy. Rebels coming into your range. Omega 11 responding. Rebel pilot terminated. Target eliminated. Their transport is down. Rebel ship neutralized. A ty hero lodě jsou totálně OP. Hm. Ty vůbec nemá smysl se pokoušet po nich střílet. Nemá no. They fired the homing missile. No a jako A-wingy nebudu ani zmiňovat. This is Omega 12 reporting in. Enemy fighter right behind you. Já hlavně tady vždycky vezde, jak budu s tím mám, ale vždycky tady nějaký AIčko skurvený. Prepare to engage. Ježi, ach jo. I'm in position. Protect our transport ship. Another rebel pays the price. Check behind you. Missile zeroing in on you. Another rebel fighter down. The transport ship made it out. Too easy. Heavy fire going down. Rebel fighter locking onto you. To je vždycky tak málo zabitých hráčů, tyva tam vždycky já žádný nepotkám prostě, ty vole, já tam furt zabím AIčka skurvený. Tak jo, dám něco úplně jinýho, ne? No, Já už mám pro dnešek, tyva, docela jako, tyva, tady to plný zuby, tyva. asi jako jinou mapu, ne? No a vyhrál klidně úplně jinou hru, to. No nemáme moc na výběr. Chceš jako dávat Fallout, jo? Nevím, možná jo. Já jsem to budu dát nějak něco k večeři, protože jsem obědval jako tak někdy. 5 odpoledne. OK. Takže já budu takhle, neříkám AFK, ale jdu si něco ohrát k jídlu. Hned jsem tu. You